So here we are, ready to go racing for one final time this year. Another season of victories, controversies and rivalries lies in our wake. And just one challenge remains here in the United Arab Emirates on a circuit that made its spectacular debut back in 2009. Welcome to the Abu Dhabi Grand Prix. We have 21 corners here at Yas Marina Circuit, with 10 to the right and 11 to the left, for a total lap distance of 3.4 miles. Two long straights open up some passing opportunities into the chicanes, and we can expect average lap speeds of around 123 miles per hour. Joining me for the Grand Prix once again is Anthony Davidson. Now, I want to ask you about Daniel Ricciardo. They've had a fantastic campaign, it's been a wonderful year, and they come into this weekend's Grand Prix as a fully deserving champion. It really is well deserved. I wouldn't say it's been a faultless title challenge, but certainly one that has been consistent and well managed. Here's hoping they let off a bit of steam today and give us an exciting race. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Kimi Raikkonen's perfect lap yesterday sees him start from pole position. Sergio Perez lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Ocon, Sainz, Lewis Hamilton, and Magnussen, Grosjean, Ricciardo, Stroll, and Max Verstappen. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. Alonso, Vettel, Valtteri Bottas, and Leclerc, and McLaren, Hartley, Marcus Ericsson, and Sergei Sorokin. Hülkenberg and Pierre Gasly rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Zdravím vás zase FG61 a dneska vás vítám u posledního závodu třetí sezóny mé kariéry F1 2018. Nejedeme ve Spojených arabských emirátech na okruhu Yas Marina Circuit v Abu Dhabi. Máme poslední závod třetí sezóny. Zítra začne nová sezóna. Protože ukončíme to sezónu co nejlépe. Ale Ericsson mě... A poslední závod sezóny se... Ne, takhle! Pneumatikou jsem nabral Brenda Hartleyho. Tak. Tady je to trošku nic nemohl čekat, no a... Pojďme se to podívat. Wow. Už to takhle vidíte, jak se Brandon Hartley prolečel, no a... Já chci restart. This is the final race of the season. Go there and enjoy it. Jasně. Dovolj, děte, užiju. Pět. Druhý restart. A to si děláš sandu. Když to byl Sirkin, no. Sice jsem ještě vzadu, tady asi kontakt s Markusem Ericssonem, no. Pierre Gasly! No, líto je trosky. Tak další restart. Let's aim for a strong finish to the... Míže na silnej finish. Třetí sezóny mé kariéry. Thank you.
Tady se zmatl jsem Ericssonem. Tady se... To skudu cpe pěn Gasly a taky Nico Hülkenberg. No tak... Tratové limity, bylo napsáno. Zase! No, nezareagoval se včas. Pokud s Bernem Hartlim. A to je požár vedle mě. Kvůli němu s... Tak co jsem to tady zavřít? Tady se bude Alonso Leclerc kontakt! Corner cutting? Aha. Confirm you're okay, please. My chido. Ale lékař všechno zpomalil. Protože jsme teprve všech plní úkoly, tak není povolený systém DRS. Se drzí pozor Charles Leclerc, ale lítají tam trosky. Pojďme se na ten tvrdý souboj podívat. Takže se při něj vrátil docela s přehledem. A tady a Leclerc. A to, že se to křídlo urazil Brandon Hartley, ano, vypadá to, že jemu chybí. Přetávám se tam Valtteri Bottas. To je to nejrychlejší kolej na 68201.
tak drze. Vypadám před Fernanda Alonza. Který se ale na mě dotahuje. Před Bota se tam jede Sebastian Vettel. Alonso vedle mě. Kontakt. Are you all right? Engine off, engine off. Jde se dopředu. Zase takové limity. To si ze mě děláte v prde. Opět jsem dojel 12. Bottase. Jako je nejrychlejší kolo závodu. Battery charge is high. Let's increase ERS deployment to up the pace. Jo. DRS is now enabled. Will be available to use when you are within 1 second of the car ahead. DRS zone. To je nevtěžený za Bottasem. Jdu před Bottase. A ten kousíček, co chybuje Fernando Alonso, by se taky dostal před Bottase. Brilliant, nice move. Topné zadní křídlo, užívám. Zase těm DNS, ale Bottas taky. A tam byly, jestli několik jsou příliš pomalý, bude tady Sebastian Vettel, Max Verstappen, pak jeden jezdec Astra Lindstrom, můj bývalý týmový kolega. A on to tam vedle za Bottase se bojuje. S Charlesem Leclercem. A Leclerc se dostává i před Bottase. Je to Romain Grosjean, ten jezdec Haasu. We're approaching the pit window. You'll be on the ultrasofts. A blíží se mi pit window. Jdu na ultrasoftech. Ale tady Charles Leclerc. Let me know you're all right. Vidět, že se na mě Charles Leclerc rychle dotáhl. Vettel, Grosjean, Verstappen. Projíce přede mnou. Nezdál jsem dobře ten výjezd, budu mít sice DNS, ale Leclerc se dostává přede mě na 12. místo. Chcem to předečí vrátit. No nezávisle tu šikanu, ale Leclerc, to bude zadní křídlo.
position. Gintale. Ne! Další kolize s Charlesem Leclercem. Já jdu opět, jak je zvykem, okolo dřív. Boxes, Sergej Sirotkin. Mick, věčký zatáčce. Dravena sice dlouhá, ale... Smík se na ní jednoduše vyrábí. Víte, Vettel Grosjean. Don Leclerc, Bottas, Alonso, Hülkenberg. A Leclerc ze 13. místa na rovince. Poškozuje křídlo, tak to ne. Šipší cáp, radši teď. Tak velká tlačenice tady se zase děje. Romain Grosjean. Takže se tam nezáda vůbec dobře. Zvládl se ten nájezd vůbec dobře. Tak. Go now. Odjíždím, no ale pozor si dotky. That was our last stop. No more scheduled pit stops. No a sirotky. Zajel do boxu poněkud dříve. A teď máme limity zase. Tak.
displeji. To velká ztráta. Ježiši, já chci tohle. Aby si zkontroloval, jestli jsem si náhodou kontakt se zdí. Jde po ničo problematiky. Tak plně si v boxech. Komanda je v boxech. Teď uvidíme, že kolik si je dostanu. Ty hypersofty. Jdou před Botase. Was a big one. Confirm you're okay, please. That's a smic. Oh, that's a smic. I never thought about it. The gap to the car ahead is 3.0 seconds. Ujížím Sergej. Valtrem byl Botasovi. Ještě jedna úplná je subre v boxech. No a Botas, tak jsem vlastně myslím, že má stopené za ní křídlo. No, tak tohle jsem. Slipstream. A po se uvidíme mi kolika Fernando Alonso. Fernando's in for his stop. Tak zůstal jsem 12. Začuje limity, sakra. Víte, jaké pneumatiky měl Sergej Sirotkin? Na startu závodu. Co? Jenom jeden pit stop? Všude jenom varamizání kolize. Ty vole. Já můžu mít jenom řekl, že hypersoftů. Jít pit stop. Pořád mít ty hypersofty. A
přitom žádná penalizace. A Valtteri Bottas se roztáčí. A byl to ani safety car. Reduce speed immediately and keep a positive delta. Okay, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. Ty vole, děláte si... Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Okay. Jo, celý kosu, čestný ultrasovky, to je dvě kola starý. Potom je na 12. místě. A žlutá. Jaký z Williamsů jede pomalu? Asi defekt? Sělky jdeme v boxech. Pozor! Valtteri Bottas! Defekt! Valtteri Bottas má defekt! Ne, Williams, ale přímo Mercedes, a je to Valtteri Bottas, který má defekt levé zadní pneumatiky. Se zmiňoval, co se stalo, tak ten jede před pytlem na 9. místě, 2 body pro něj. Ale já se teďka budu muset bránit útokům Nika Hülkenberga. No, co ještě Bottas vyvede v závěru třetí sezóny? Jasně, dobře. To je ta trošku hulkové do mě vrazil. Palivo má pět kol. Pozor! Někdo nám odstupil ze závodu, pravděpodobně, když jsem viděl žluté vlajky, už se to dobře pomalý Bottas.
Tady jede pomalu. Kimi Räikkönen se těm už blíží. Tady Bottas jede výrazně pomalu. A tam totiž do něj. Esteban Ocon vrazil. Ano. Esteban Ocon vrazil do... Pomalu jde, co vrazil do Brazil, ale za mnou, Nico Hülkenberg a Pierre Gasly. A okažitě... Požíval tady Bottas tlačenici. Takové limity za strach, jo. Tak Valtteri Bottas s tím defektem nepřímo pomohl Hamiltonovi ke stupňu vítězů. A mě na bod. Tady je po... jeho pomalý Mercedes, to si děláte srandu! Valtteri Bottas právě nechal odstoupit další příjezdce. Tady Nico Hülkenberg. Já se tady vyhnu, ale Hülkenberg takové štěstí neměl. Můžeme se na to ještě jenom zblízka podívat z jiné kamery. Tady Valtteri Bottas. A to je Sauber. Charlesa Leclerca, který nedokázal se reagovat včas. A Romain Grosjean. Už o to ale viděl, tak... Volant vpravo to nevěsí nic dobrého, no a tam už to vidíte. Tak Valtteri Bottas mi pomohl na jeden bod. Vyskočil mi tady mega sync. A pošli vyhrát rivale to nad Fernandem Alonzem. Už další. Padlo na 4 kola. Velka si chce bod. A pozor, pokud vidí dobře na minimapce, Sergio Pérez rozhodl před tím ho Räikkönena. Räikkönen je druhý. Pak je tam sandwich verbu uvnitř s Carlosem Sainzem a Kevinem Magnusenem. Teď se takhle pomohl Fernando Alonsovi dostat se před Pierre Gaslyho. Thank you.
ale já se na ten nepustím, jde o rivalitu mezi mnou a ním. Takže se dostal před mého bývalého týmu, to je Golem se strolá, ti letí dva tam. Na druhé BV se velice spolu bojují, stejně jako tady za mnou, Pierre Gasly a Fernando Alonso. Alonso se ještě nezbavil Pierre Gaslyho a žlutá. Další problém. Kdo pak nám teďka končí? Grosjean, Leclerc, Hulkenberg Ocon, těžně vrazili do Valtteri Bottas, který měl defekt. A Carlos Sainz můj býv, ne teda, Carlos Sainz z Renaultu odstupuje. Pro něj toho samozřejmě je velká škoda. Technika. No už jde na konci sezóny. Rozhodně na konci sezóny. Tohle jenom už nejsou tak výkonné. Venči se opět ale jsme pomohl, dostal se před Pierre Gaslyho. Tady žlutá vlajka. Tady stojí Carlos Sainz. A teď jsme oba dva na bodech. The gap to the leader is 36.0 seconds. On zase ještě musí být útokům ze strany Pierre Gaslyho, ale víte co? No tak jsem mohl Alonsovi, abych se zbavil Sergej Pierre Gaslyho. Tak se vždycky potom Marcus Ericsson. Bernhardt, Pierre Gasly spadl na poslední místo! Že tady tvrdý souboj, jak mezi mnou, tak Sergejem Srotkinem. Musím se zazvat před sebe, aby no, měli se tu aspoň dvou aut na vodech. Ale Sergej Sirotkin chce bod. Já jsem se byl ani za kolizi, další kolize a tohle už! Tak a najížíme do posledního kola. Třetí sezóny mé kariéry. F1 2018. This is your final lap of the race. Is 4.7 seconds. Jump, jsem 2 sektory. Ale ještě jsem se obával o svůj bod. Sirotkin, Ericsson, Hartley. There's only one lap of fuel remaining. Poslední kolo a Sirotkin už je přede mnou. A taky Ericsson. Karl
Sergei Sirotkin. Hudba křídlo a já. Už je další flashback. Mezitím PS vítězí v závodě. Byla by to fantastická tečka na konci této sezóny po přestupu s Williamsem do McLarenu. Prozává se to s tím, který mě nahladí. Ale myslím si, že kdyby zůstal ve Williamsu, tak by byl McLaren určitě níže. Všechno za vlajka, poslední zatáčka, on se dělal první body a já získávám jeden bod. We've had a very strong season this year. Na sezóna. Indeed. Well done. And thank you on behalf of the team for a fantastic effort. A tady jde ze Force Indy. What a superb victory. A tady jde Sergio Perez. Just what set them apart from the competition here. A reliable car, that was the most important factor here. This was a really good spolehlivost. Je vidět, protože technika už na konci sezóny není tak výkonná jako na začátku. Tady Max Verstappen na pátém místě nakonec. Čeká doplní Kimi Räikkönen a Lewis Hamilton. Ten druhý, Räikkönen až třetí. And what a special race this was to see them earn that top spot. Já si posunu páté místo. Pohár jezdců, Hamilton se určitě taky posune. O 18 bodů. It's a good result for Daniel Ricciardo, who moves further ahead. Čtvrtý Daniel Ricciardo, mistr světa. Pátý Max Verstappen, šestý Kevin Magnussen, sedmý Lance Stroll, osmý Sebastian Vettel a dvojice McLarenu, pondělí Fernando Alonso na posledních dvou brvaných místech. Za námi Sergej Sirotkin, Marcus Ericsson, Brandon Hartley, Pierre Gasly. Dostali jedno kolo ztráty, což bylo pochopitelné po tom defektu a nedojeli Carlos Sainz, Romain Grosjean, Charles Leclerc, Tom Hulkenberg, Esteban Ocon. Na výjimku. Tak, Hamilton se posunul před Estebana Ocona, Kevin Magnussen před Carlose Sainze. Je neskoro žádné změny. Kvále konstruktorů jsme si udrželi sedmé místo. A Haas se dostal před Zauber díky Kevinu Magnussena. Můžu to poděkovat Valtterimu Bottasovi, který se o tohleto všechno postaral. Ale Romaina Grosjeana vyřazovat nemusel. To já si řekl tým Haas u Mercedesu. Good day today. Tell us about your perspective. Tak. Do you still have a lot to learn before you're at the same level as your rival? Ty vole! Dížená reputace. To end your race with that crash. Nechci tohle komentovat. Vole, já to zmrvil. Ale nechci komentovat, ztratil se reputaci s McLarenem a vyjednávání kontraktu bude horší. Tak jsem tu rivalitu prohrál. Žádná remíza nebyla k dispozici. Zde vývojových bodů. No, ale je na čase se s vámi pro to chvíli rozloučit. Děkuji, že jste se dívali. A čtvrté sezóny zatím nasledanou.
A my teď sledujete, kolik bonusů získal? 1176. No a teď už 100% na shledanou.